Já si právě myslím, že opravdu lepší se naučit jakoby poslouchat to tělo, protože ono vám říká, že po 20 minutách, po půl hodině už jako se necítíme dobře, když sedíme ve strnulé poloze. Jo? A opravdu i na základě studií víme, jo, že po 20-30 minutách už jsou jakoby měřitelné zánětlivé změny v našem systému. Je zapotřebí na prvním místě na sebe být hodný ve všem, co děláme, protože funkční pohyb není o výkonu, jo? Není to prostě o spálení kalorií, není to o počtu opakování, ale opravdu je to o té kvalitě, na tou kvantitou. Jo? Zem je největší kus cvičícího náčiní, který každý máme doma a nepoužíváme ho. Dobrý den, já vás vítám při sledování podcastu Peter Legwood, kam si zveme osobnosti, které nosí botičky Peter Legwood stejně rádi jako já. Mým dnešním hostem je paní doktorka Petra Smolková z Institutu funkční medicíny a výživy. Dobrý den. Dobrý den. My se dnes budeme bavit hlavně o funkčním pohybu. Mohli bychom si říct asi na začátku, co to je funkční pohyb? Protože pohyb známe každý, že? Jasně. A funkční pohyb to je něco, co nemá úplně jasnou definici, nějak jasně danou, vždycky záleží na těch souvislostech, v kterých mluvíme o dané věci. Ale jakoby za mě je to něco, co je oslova fungovat. Tedy musí to zapadat do našeho života, do našich konkrétních denních situací, tak jak je žijeme, a aby to pracovalo pro nás, ne proti nám. To je podle mě to nejdůležitější, takový ten postoj, taková nějaká ta výchozí platforma, o kterou já se opírám. No ale co si vlastně pod tím konkrétně máme představit, protože pohyb je pro nás přirozená věc, na kterou nemyslíme, máme to od malička nějak daný, prostě se pohybujeme, chodíme. Co máme dělat pro to, aby to tady bylo funkční, aby to pro nás bylo dobré? Možná ještě je dobré se na začátku zamyslet nad pojmy, takhle se i zamýšlíme nad tím s klienty. Vlastně rozdíl mezi pohybem a cvičením, protože ono se to dost často míchá a může to dělat neplechu v tom, co kdo od toho čeká. A když začnu tím cvičením, tak to má takový jakoby obecně organizovanější akcent, že někam jdeme organizovaně na nějaký určitý čas, na nějakou určitou hodinu, je proto nějaký prostor, nějaké místo vyhrazené, máme tam třeba nějaký dress code a tohle všechno můžou být vlastně i stresory pro spoustu lidí. A už jakoby ten pojem, to cvičení v tomhle obraze už může být něco takového, co spousta lidí odradí od toho vlastně, aby se hýbali, aby přistupovali aktivně k tomu, jak i stojí, i chodí, ke všemu tomu, co dělají v životě. A to je velká škoda. Já jakoby neříkám samozřejmě, že bychom neměli organizovaně cvičit, já také chodím cvičit, baví mě to, ale to první, co bychom měli dělat všichni, je právě ten pohyb. A v té jeho přirozené normální rovině, protože ono se opravdu někdy může stát, že jdeme hodinu někam cvičit a potom, co děláme těch 23 zbylých hodin. Jo. Sedíme v autě, někam spěcháme, něco vyřizujeme, přesně. Sedíme u počítače a spíme. Tak, a to je škoda. Spát ne, to samozřejmě musíme relaxovat a k tomu ještě další věci, správně jíst a tak dále, to všechno samozřejmě má svoje místo ve zdravém životním stylu. U toho cvičení vlastně člověk vyplavuje endorfíny a proto to vlastně asi jako pocitově dělá. Kdežto u toho normálního pohybu, nebo funkčního tedy pohybu, tam je to něco, co je pořád pro mě takový nehmatatelný, proto se na to ptám, protože nevím, co to je. Tam je to, jde o to, jakoby, je to, jak říkám, platforma. Jo? Hodně důležité je vědomost, vnímání vědomosti toho pohybu, jakoby naučit se, jak svému tělu rozumět a jak ho zdravě používat právě v těch denních situacích, jako inkorporovat zdravé pohybové vzorce, návyky. Začíná to právě, jak jsme říkali, postoj, chůze, sezení, zvedání břemen. Jak můžu tisíci způsoby jednu věc udělat, můžu tisíci způsoby vytáhnout věc z poličky, dát ji na místo, jo? Nalít z konvice vodu. To všechno lze dělat různě a je dobré jakoby si naučit se svým tělem povídat, naučit se tu jeho řeč, abychom vnímali, kterým způsobem jakou tu věc děláme, která nám svědčí a která ne. Jo? A už takovéhle obyčejné věci opravdu můžou být cvičení. A když je děláme správně, protože to jsou opakované repetitivní pohyby během dne a ono se to kumuluje, že jo? Ta dávka těch pohybů, pokud se dělá špatně, tak se kumuluje, pokud se dělá dobře, tak se kumuluje. Jo, určitě, ale hned mě napadají věci, které jsou pro nás rutinní a když někdo nás teď poslouchá nebo se na nás dívá a pracuje denně 8 hodin u počítače, vy mu řeknete, musíte sedět rovně, logicky, jo, aby
Určitě. To nikdo nevydrží. Pak se na nás možná dívají maminky, které tahají děti ze země, ten jednostranný pohyb. Většinou to mají všechny na jedné straně, nebo jsou to pravačky, tak na levý, jo, aby mohli u toho dělat ještě něco jiného. Tam to asi nejde obdržet takhle, nebo jde? Určitě jde. Já říkám klientům opakovaně, všem to neustále i sama pro sebe si to opakuju, důležité jsou malé kroky. Po malých krocích. Nemít představu, že musím všecko hnedka dělat dokonale, že to musí být naprosto dokonalý systém, perfektní, ale malý krok. Už to, že si uvědomím jedenkrát, dvakrát, ale uvědomím si, že si to dítě předám třeba na druhou ruku, jo, nebo míchám druhou rukou, jo, tak jak jste zmínila ty příklady. Už to je ten malý krok, který tělo nějak cítí. A já vlastně už jakoby pracuji na tom, že stavím nové dráhy, by se dalo říct, nebo nové jakoby cesty, jakoby toho nervového vzruchu, jak ten daný pohybový vzorec prostě dělat. Jo, jako opravdu to jsou krásné souvislosti a dá se to naučit a jakoby ten systém na to velice rychle reaguje. Jo, a řekla bych, že i když člověk je schopen se opět jakoby sjednotit ze svojí řečí, s tou řečí svého těla, svého systému. Samozřejmě tam patří další roviny jako prožívání, že jak jsme zmiňovali strava, to všecko. Tak to má velmi dobrý efekt jako na psychiku, jo? Že se člověk jako směřuje k tomu, k takové větší harmonii možná sám ze sebou, takové balanci. A to, že vlastně se učíme ta svoje těla nepoužívat jenom jakoby hluché nástroje, jo, nehudební, jo, ale prostě takové nějaké nehodné služebníky by se dalo říct, o kterým neustále něco rozkazujeme, co mají dělat, jak mají dělat, ale spíše se je snažíme číst a zkamarádit se s nimi navzájem. No, nám vlastně ten pohyb, jak už jsem říkala, přijde vlastně automatický, jenom samozřejmě musíme upozornit, že něco míchat s dítětem v náručí se vlastně nemá, takže nás vůbec vlastně v tomto smyslu neposlouchejte. To je důležité upozornění, ale jak bychom tedy měli začít, protože my si toho všimneme, až když nás něco bolí. Bolí nás v kříži, bolí nás v zádech. Tak pojďme možná prakticky. Teď máme jedinou, nebudeme tady vstávat, ale máme jedinečnou možnost vlastně v sedě ukázat, jak bychom tedy správně měli sedět. Tak zdravý set samozřejmě jako všechno začíná od chodidel. Jo. Je dobré mít chodidla v kontaktu s podložkou. Je tam pravý úhel vlastně potom v kotníku. Obě, jo. takže noha přes nohu. Špatný stereotyp. Dobře. Jo, špatný stereotyp. Proč je to špatně, pardon? Protože zase vznikají disbalance, jo, různé jakoby řetězení prostě nevhodných jakoby stereotypů, postavení kloubů, svalů a tak dále, to všechno reaguje jako systém. Jo. Takže jasně, život není dokonalý, někdy prostě nohu přes nohu dáme, jo, a nebudeme se z toho hroutit, ale prostě vědět, jak to dělat správně ty věci, jako vědět tu platformu, jo, ten základ, to gro, ke kterému se vracím a vím proč. Jo, takže určitě chodidla na zemi, potom pravý úhel v kolenou, jasně, jo. Ano. A potom je ještě důležité jakoby naučit se sedět opravdu na sedacích kostech. Jo, jakoby cítit si ty sedací kosti, aby byly v kontaktu s tím, na čem sedíme. A je teda vhodnější opravdu se posunout jakoby spíš dopředu na té židli. Aha, jakože úplně tady tak, jak je nám... Aha. Jo, jakoby nehroutit se do toho sedadla, jo, protože pak to svádí k různým takovým zkroucenostem a zase to je jakoby velmi nevýhodné a řetězí se to přenáší to prostě různé nevýhodné. Dneska jsou ale různá křesla, teď jste mi to právě dala na mysl, která nám toto právě dělají, že to je jako správně, nebo různé ty balóny, tehdy to bylo hodně moderní, nevím, jak je to dneska. Jasně. A teďka, když jsme řešili, jak jakoby správně sedět, takovou tu jako biomechaniku, jo, obecně, tak to, jak jsem říkala, jo, potom samozřejmě na to navazují kyčle, že jo, všechno má být jakoby v jedné rovině, rovná záda, jo, zase úhel v kyčlích, abychom si pohlídali rovné záda a tak dál. Ale ono stejně nejlepší nesedět. Nesedět. Tak to. Jo, jakoby v jedné poloze. Jo, kolik hodin můžu, když tady pracuji u počítače? Ono je to... Třeba po hodince se projít, nebo tak? Je to můžu, jo. Jakoby já nerada pracuji s tím můžu. Jakoby, že něco můžeme, nebo musíme, prostě takové nějaké ta tabulková dogmata mi nejsou moc vlastní. Já si právě myslím, že opravdu lepší se naučit jakoby poslouchat to tělo, protože ono vám říká, že po 20 minutách, po půl hodině už jako se necítíme dobře, když sedíme ve strnulé poloze. Jo? A opravdu i na základě studií víme, jo, že po 20-30 minutách už jsou jakoby měřitelné zánětlivé změny v našem systému.
Jo, jenom protože se nehýbeme a to ještě jakoby neříkáme, jak sedíme. Tak to je děsuplné. No. To mě teď trošku vyděsila, budu na to myslet. Ale je to jakoby subtilní, jo, ale jenom to jakoby pro mě dokládá to, že opravdu jakoby je důležité pro celý ten systém, už na té prostě buněčné molekulární úrovni je důležité se hýbat, jakoby jakkoliv, jo, aspoň když teda nemůžu vstát, tak něco udělat trošku jinak. Jo, mimochodem teď je hodně moderní vlastně u toho počítače stát, dělají i takové stoly, které jíždějí nahoru. Ano. To taky ale dlouhodobě asi není úplně udržitelný. Jasně, je to jakoby druhý extrém. Jako pokud nahradíme chronické sezení chronickým stáním, tak je to prostě stejný nevýhodný, prostě rigidní stereotyp. Takže střídat to. Udělat si, dneska se taky hodně mluví o dynamickém pracovišti. Jo, opravdu jakoby to střídat. A já říkám klientům, sama to taky dělám, sedněte si na zem. Mm-hmm. Zem je skvělá věc, jo, a je to vlastně... Do tureckého sedu? Klidně, do tureckého sedu, nohu přes nohu, různě, měnit to. Jo? A slyšela jsem jen takovou hezkou myšlenku, což totálně s ní souhlasím, že vlastně zem je největší kus cvičícího náčiní, který každý máme doma a nepoužíváme ho. Jo? Protože už jenom to vlastně, že musíte překonat výšku dolů na zem, jo, zapojit určité svaly, sednete si a pak se musíte dostat nahoru. Což o to, dolů to jde. Co potom nahoru? Jde to i nahoru, ale zase se to dá prostě promýšlet. Já třeba taky na kurzech prostě probíráme, jak vstávat ze země. No, jak se správně zvedáme. Jo, a to všecko jde promýšlet a to jsou nuance, které můžou být provedeny 1000 způsoby, výhodně, nevýhodně a můžou mít prostě benefity, anebo nemusí. Jo, takže za mě ten funkční pohyb opravdu jakoby směřuje k využívání přítomného času, který máme, k tomu, abychom celý ten pohybový systém vyživili. Mimochodem, jak se správně vstává z té podlahy, protože to je docela zásadní věc například pro starší lidi, kterým se někdy stane, že upadnou a už se prostě nezvednou. Přitom jim nic není, ale nedokážou si pomoct, protože třeba telefon zrovna nemají u sebe. Jasně. Zase záleží to, je to strašně individuální. Jo? Tam opravdu se musí s tím člověkem konkrétně jít do těch omezení a limitů, které má. V tom je funkční pohyb taky strašně za mě krásná věc, protože jdeme do limitů, do konkrétnosti člověka a jeho životních okolností. Takže každý to bude dělat trošku jinak. Jo? A je zapotřebí na prvním místě na sebe být hodný ve všem, co děláme, protože funkční pohyb není o výkonu, jo? Není to prostě o spálení kalorií, není to o počtu opakování, ale opravdu je to o té kvalitě, na tou kvantitou. Jo? Takže každý to provede trošku jinak a je potřeba být na sebe hodný a pomoct si, to znamená přemýšlet nad rozfázováváním těch pohybů. Ano. Jo, a použít prostě stůl, židli, cokoliv, jo, prostě stěnu, jo, ale když bychom to měli popsat, tak mám třeba se překulit na 4, je to lepší, pak teprve, samozřejmě. nebo pak dát jednu nohu nahoru. Jakoby čím méně těch pomocných nekoordinovaných pohybů uděláme, nevyvážených, tak je to lepší, jo. A opravdu učíme se to i takhle, jo, různé přesmyčky se dají dělat, jakoby podtáhnout nohu jednu pod sebou, zvedat se pomocí 3 bodů. Jo, a pak se právě přesně dostat na 4 jakoby do dřepu a postupně se tak jakoby otlačit od té země a krásně se zvednout a jde to udělat s málem pohybu. A to mě navedlo, jak máme vlastně ráno vstávat z postele. Protože to asi taky nejde jen tak zvoní budík a vylítneme, pak se nám zatočí hlava. Jo, jasně. A ano, to je taky věc, kterou děláme běžně, takže určitě je dobré to promýšlet, přesně tak. A když úplně není emergentní situace, že, tak je dobrý opravdu se jakoby protáhnout, že jo, na tom lůžku. Prostě znamená nejdřív sednout? No, ale jako, jak ležíte, jo, tak prostě trošičku jakoby si uvědomit, kde mám, co dělají svaly, kde mám končetinu, tak se jako protáhnout. To myslím si, že to je jako příjemné, tak jako většinově, jo. A potom, jak vstát samostatně už jakoby z toho lůžka, jakékoliv vstávání, co já sama dělám, co lidi učím přes bok. To znamená vždycky se natočit na bok a pomoct nahoru. Přesně, jo, a vytlačit se tou jakoby protilehlou rukou o tu lůžku nahoru. A už sedím? A sedíte a tím pádem přesně tak a tím jakoby nepřetížíte trup, nepřetížíte břišní svaly nevýhodně, jo, třeba lidi můžou mít diastázu, můžou mít maminky diastázu,
jo, poporodní a tak dál, takže pojďme se možná vrátit k té chůzi, protože mně přijde chůze hrozně přirozená věc a možná i nejzdravější, ale nikdo nás ji jako správně neučí. Přece my se naučíme v jednom roce nějak vstanem a nějak jako to rozchodíme a pak už nám nikdo neříká, jak máme chodit. A je pravda, že možná je to s přibývajícím věkem, to nevím, ale já mám hrozně ráda dlouhý procházky a teď mě postupem času stále víc a víc bolí po nějaké době v kříži. Co dělám špatně? Mám špatný boty? To bychom se na to museli společně podívat. A zase ono to jakoby vyžaduje opravdu personalizované individuální hodnocení, jo? Že musíme člověka vidět, jak chodí a tak dál, trošku něco vyšetřit. Ale obecně pokud je nějaká bolest při chůzi nebo při opakovaném pohybovém stereotypu, tak jakoby ptát se proč, jako zase povídat si s tím tělem, jo, kdy mě to bolí, kdy mě to nebolí. A když už potom trošičku víme, jak to tělo číst, jak správně stát, čímž jakoby se začíná opravdu v rámci jakoby vůbec výuky, nebo já s klienty pracuji prostě od chodidel, stoj, jo, a chůze je už jakoby taková ta nadstavba. Jo. Takže když potom už jakoby umíme číst lépe svoje tělo, tak můžeme zkoumat sami na sobě vůbec odvíjení chodidla, třeba od podložky, jak odvíjím chodidlo, jo, jaké postavení mají přitom moje kolena, kyčle, pánev, jo, jak mám aktivovaný trup, jak nemám aktivovaný trup. To všecko jsou takové malé puclíky do skládačky, mozaiky, chůze. Jo, což je samozřejmě složitý. Přesně tak, jo. A to je velmi důležitá věc, protože chodidla jsou úžasná věc. Jo, chodidla jsou takové vlastně druhé uši, by se dalo říct, protože oni jsou vybavená na to, aby vyrovnávali nerovnosti terénu naprosto úžasnými mechanismy a ještě přitom chránili zbytek pohybového systému, vlastně všechno, co je nad chodidly. Jo. Tam je vlastně celé tělo. Jo. A my tím, jak chronicky nosíme nevýhodnou obuv, jo, máme prostě málo místa vůbec, třeba na to chodidlo, na prsty a tak dál, tak vypínáme receptory, mechanoreceptory, kterých máme přes 100 na chodidle. Jo. A špatně nám fungují svaly, klouby. Jenom kloubu máme 33 na jednom chodidle. Jo, 26 kostí, jo, přes 100 svalů, přes 100 šlách a vazů, kolem 30 svalů. Jo. Je to fakt jakoby složitý, krásný mechanismus a je potřeba jakoby ho zase naučit a vnímat, naučit se slyšet těma nohama, co mi říkají, a jakoby je probudit zpátky ty chodidla. A právě když nemáme výhodnou obuv, tak ty chodidla jsou hluchá, neslyší. Jo? A potom vznikají různé zase vlivem řetězení, nevhodného používání, nevýhodného používání chodidel, tak se nám řetězí. Deformuje možná ta noha taky? Deformuje a má to zase konsekvence na celý systém nad tím. Jo? Přes kotníky, kolena, kyčle, pánev, záda, páteřní osu celou. Takže já samozřejmě jako žena docela často nosím podpatky a i to moje práce občas vyžaduje, že bych nemohla přijít ve večerních šatech a k tomu mít kecky, které jsou prostě pohodlný a zdraví. Jasně. Ale mám je asi sundavat často, že jo, nezvykat si na to. Proč je ten podpatek tak špatně? Podpatek vlastně mění jakoby celou biomechaniku těla. Jo, on vlastně nutí tím, že zvedneme patu, tak vlastně nutí reagovat kotník, koleno, kyčel, pánev, prostě celá ta osa se nám vyosí, takzvaně. Jo. A zase vznikají jakoby nevhodné kompenzační svalové mechanismy, jo, bolesti zad z toho můžou být jako velmi výrazné, jo, z chronického nošení podpatků určitě. Samozřejmě samotné problémy na chodidle, jako bočené palce a tak. To taky dělají podpatky? Taky já můžou, myslím, že je jako geneticky daný, že to mám dědičně. Můžou přispívat. No, určitě. No jo. A ty naše bot, samozřejmě se přezouvám do bot, samozřejmě Peter Legwood, protože to je největší pohodlí všech dob, ale samozřejmě hlavně na doma, na zahrádce a podobně. V čem je ta bota tak dobrá? Respektuje anatomii chodidla. Jo, bota je dobrá, pokud jako umožní chodidlu dělat jeho práci. To znamená, první věc je právě, že zachová úhly, ty fyziologické, které máme, což podpatky prostě poruší. Jo, už jakoby i platforma vám poruší fyziologický úhel, který má mít chodidlo s podložkou. A kdo to kdy vymyslel, ten podpatek, když je to takhle špatně, že? Těžko říct, no. Jo, takže... No, ale teda ta naše bota je teda v tomhle smyslu samozřejmě ideální. Je fajn a byla vlastně vyvinutá jako relaxační obuv, takže
i taky lze používat, taky lze vnímat, jako je fajn, že drží na noze. To je taky strašně důležitá věc. Že to není jenom pantofel. Že to není pantofel, protože když chodíte jakoby v pantofli, tak vlastně prsty mají tendenci nahrazovat jako funkci jako aby ji udrželi, že? Aby ji udrželi, přesně, jakoby té platformy jakoby toho chodidla, přesně, jo, takže se nám tak jakoby krabatí, to taky není dobře. Jo, takže i dobrá bota se pozná taky podle toho, že drží na noze. Vy děláte vlastně kurzy toho funkčního pohybu. Jak ty kurzy vlastně vypadají? Sejde se tam parta lidí a správně chodí? Jo, je to super, jako strašně mě to baví a co mě na tom hrozně baví, tak je právě to, že to má bezprostřední vliv na kvalitu života těch lidí. Jo, že oni opravdu, tak jak si to je více setkání třeba 2hodinových, jo, takže je tam opravdu jakoby prostor pro sdílení konkrétních zkušeností z toho denního života, že se tam opravdu bavíme, jak nosit břemena do schodu, jo, jak si hrát s dětma, jak ty děti zvedat, jo, opravdu ty obyčejné věci. Kabelky těžké, patůšky. Jak měnit tu lateralitu, taky jakoby zajímavé souvislosti jsou s měněním laterality, jo, že třeba někdo je pravák, někdo je levák, tak aby jakoby jsme vycvičovali i tu druhou nedominantní půlku těla, jo, tak myslet na to i při tom pohybu. Takže mně se hrozně líbí tady tohle, že jakoby fakt vidím, že pokud lidem, kteří jako jsou otevření, jsou ochotní to vnímat, učit se to, vysvětlíme jim to, oni to začnou chápat a v těch malých krocích, v malých situacích denních to začnou aplikovat do svých životů. A třeba jako primárně si myslí, že nejsou sportovní typy a že neumějí cvičit a v životě by nechodili někam cvičit. A tohle všecko není potřeba. Jo, mě právě baví lidem říkat to, že každý pohyb malý, sebe menší má smysl pro ten systém a odstraňovat takovou tu obavu z toho, že já nikdy nemůžu cvičit, protože nejsem sportovní typ a nejsem nadaná. Jo, a to je strašně škoda, protože všichni se hýbat musíme, ať už chceme nebo ne, a vlastně není život bez pohybu. No to není. Není, jo, protože každá buňka se hýbe, to všechno v buňce se hýbe, takže život opravdu je založený na pohybu. Jo? A my prostě musíme s tím nějakým způsobem pracovat. A jakoby je škoda se o to připravovat nějakým zbytečným jakoby sofistikováním těch věcí a jakoby zasystémovávání třeba jenom do té hodiny toho cvičení, ale opakuji, choďme cvičit, je to super. Jo? Ale jakoby těch dalších 23 hodin jde taky krásně využít. Úplně základně, normálně, udržitelně. Jo? Pro mě je důležité vždycky, aby to mělo konkrétní dopady do života těch lidí, jak už jsem říkala, aby to bylo udržitelné. To znamená něco, co můžeme dělat všichni. A rychle, jo, hned prostě potřebujeme, aby nám bylo prostě rychle lépe. Já hodně myslím teď na maminky s těma dětma malejma, kdy je naučíme chodit, ale tak, jak to prostě říkám, samo to jde najednou a je to jako skvělý. Na co bychom měli dávat pozor u těch malých dětí? Protože ty se ještě vyvíjí, samozřejmě ty boty jsou pro ně taky strašně důležitý, aby to drželo patičku, nebo má to nějaký zákonitosti, že se o to maminky zajímají. Ale jak je to s tou chůzí? Co mám tomu dítěti vlastně hned říkat? Spoustu dětí chodí sportovat, tím máme pocit, že dělají všechno správně. Jasně. Děti mají jednu velkou výhodu, jakoby, že nejsou zkažený pohybově. Jo? Takže asi jim odstraňovat ty překážky, které by je zkazily. Jo? To znamená právě, ať nám moc nesedí, jo? Ať mají samozřejmě dobrou obuv, že? Jak jste říkala, to je strašně důležitá věc. Jo, protože ono jakoby takhle, to sezení dneska je fakt problém i u dětí, že? Děti nám sedí u obrazovek, tak jak ti dospělí. Takže já si myslím, že to je ten základ, jako co pro děti můžeme udělat. A určitě potom, i pokud nám děti sportují, chodí do sportu, tak dbát na ten celostní rozvoj toho pohybového systému. To samozřejmě není jen pro děti, ale i pro sportující dospělé. Pokud je nějaká jednostranná zátěž, tak což je fajn, jo, ale může to být třeba i když jenom chodíme, když jenom běháme, tak jakoby trénujeme spíše jakoby tu dolní polovinu těla. Tak myslet na to, že máme ještě něco jiného, jo? Že máme trup, že máme horní polovinu těla. Tak nějak to jakoby všecko rozumně, moudře, normálně, udržitelně vyvažovat. My se tady hodně bavíme, si myslím, hlavně o prevenci, aby nám ten aparát vydržel vlastně co nejdéle. Teď jsme probrali děti. Jak je to u starších lidí? Tam už jako ty nánosy, návyky už mají hodně problémy s tím pohybovým aparátem. Je tam nějaké řešení ještě? Rada? Určitě, jo, tam vždycky, z mého pohledu, vždycky je víc věcí, které se dají udělat, než nedají.
Jo, a právě v těch malých krocích. A starší lidi jakoby můžou být úžasní a překvapiví v tom, jakoby jak ty malé věci můžou pomoct, opravdu jakoby citelně. Jo? A právě je to o tom ptát se, jak děláte tuto konkrétní věc, co děláte doma nejčastěji, já nevím, kde nejčastěji sedíte, jo? Když vaříte, tak jak u toho stojíte, jo? Přesně je to konkrétní prostředí, jakoby jak vypadá a co ten konkrétní člověk dělá a opravdu jakoby jít do zdravého, udržitelného provádění těch základních pohybů, který je ten člověk schopen udělat. Jo, jakoby najít přes limity toho daného života, jo. Samozřejmě nebudeme chtít, jo, zase, jo, když si vezmu příklad nějakého organizovaného cvičení, prostě fakt pro staršího člověka, pro kterého je to problém, jo, tak je to prostě už jiná úroveň, ale jakoby v těch limitech daného stavu vždycky se dá spoustu věcí vymyslet. Jo, a ať už je to třeba taková věc, jako jednou taky jsme řešili, jo, že i tam potíž s mobilitou a už jakoby problém s lůžka může být taky vstát, ale i na tom lůžku se dá vymyslet cvičení. Jo, takže... Ale to si vás musím najít, že? A vy máte takový zvláštní, já se omlouvám, ale to musím přečíst, to mě tady velice pobavilo, kdy já jsem se dívala na vaše stránky, které se jmenujou, řekněte, pomožte mi. Read Out, ano. A tady je napsáno, cítíte se stále unavení, vyčerpaně, bez energie? Ano, samozřejmě. Nemáte čas se sami ponořit do studia problematiky zdravého životního stylu? Ano. Nebo takhle bych vám odpověděla na všechno ano a pak bych měla kliknout, co se tam všechno dovím, co to je vlastně za programy. Vy máte 2 podle mě, ne? Jeden je jako Restart a Prevent, jestli to tak správně si pamatuju. Jo. A ono vlastně tady, ta moje značka, to Read Out Health, to vlastně souvisí i s mým životním příběhem, nebo to mojí životní cestou i profesní, takové to moje hledání a naciťování věcí, kdy to RE je v angličtině vlastně předpona jakoby transformace, že akčně, vědomně chceme něco měnit ve svém životě. Jako cítíme nějakou potřebu změny třeba. Jo? A jsme připraveni aktivně udělat a vzít za ní zodpovědnost. A to in-out health znamená, že napřed jakoby se musíme ale zastavit tady v tom procesu a nacítit, uvědomit si, co potřebujeme, co jsou ty třeba malé kroky, které můžeme udělat, protože hned všechny neuděláme hnedka třeba nějaký velký krok, ale začíná to u těch malých. Takže je potřeba se zastavit, zamyslet se, nacítit, udělat ty malé kroky, to je takové to re-intune, jakoby naladit se na sebe. Potom spousta věcí můžeme objevit, pochopit a pak je taky strašně důležité se z toho radovat. Tak. Jo, ta radost je pro mě strašně důležitá a to taky probíráme na kurzech a s klientama. Že opravdu z těch malých změn, z toho, že pocítím, že v malých věcech, i v těch malých, mi to tělo prostě lépe funguje, lépe se se mnou kamarádí, lépe mi odpovídá, to je velká radost. A není to samozřejmé a je potřeba se to učit vnímat ve svém životě. Takže to je takový můj příběh, jako příběh toho mého programu. A ono to potom už zase souvisí s funkční medicínou, které se věnují a mně se to vlastně propojuje v jedno, funkční medicína, funkční pohyb, a celostní přístup a jedno vlastně propojuje druhé a my pohyb máme i, když konzultujeme s klienty v rámci Institutu funkční medicíny a výživy, kde pracuji a jsem velmi za to, moc jsem za to ráda, tak probíráme s klienty takový funkční strom, funkční životní strom funkční medicíny, tak, něco takového. A on má kořeny, z kterých vyrůstá. My se musíme o ně správně starat, aby ten náš stromeček byl vyživený a byl krásně košatý, i ty plody a listy, aby bylo všechno zdravé. A jedním z těch kořenů je pohyb. Takže opravdu s každým to takhle probírám, jo, že jak ten pohyb je opravdu v našich životech nezastupitelně důležitý. Takže mě se to takhle propojuje a jsem moc ráda, že můžeme s klienty v těch individuálních hodinách na těch kursech prostě jít do jejich životu a prostě přinášet po malých krocích konkrétní změny k lepšímu. Tak, vy jste hodně mluvila o té radosti a já mám velikou radost, že jste dneska k nám přišla, že jste nám tohle všechno řekla, že budeme pamatovat na to, jak správně se děje. Díky moc. Taky děkuji.